My vás tady s Quadrou vítáme u našeho prvního videa z Minecraft Pixelmon serveru. Ahoj. Co k Velmi tomu říct, originální pozdrav. No, zhruba tak. Co k tomu říct, ale po dlouhé době jsme si vzpomněli, že jsme dlouho nehráli Minecraft, tak chtěli jsme si zahrát Pokémony, tak jsme se podívali po nějakém serveru a tady ten vypadal nejméně pay to win, takže ho chceme zkusit. Uvidíme, kolik dílů z toho bude, uvidíme, jak se bude dařit. Jo, přesně tak. OK, tak asi se na to můžeme vrhnout? Tak, no, můžeme začít. Já jenom zatím, co jsem tady na tebe čekal, jsem nafarmil nějaké vlny z těch ketrpí, co se tady spawnujou. Oh, nice. Takže já ti tady hodím na postel 3. Oh, díky. A předpokládám, že z postelí se rovno nastaví spawn point. Jo. Tak, respektive, tady jsme na spawnu po připojení na server, to asi nemusíme moc ukazovat. A co teda, já myslím, že jako první jsme si měli najít místo na barak. Myslím, že jako nebudeme bydlet spolu. To je celkem jedno. A tím pádem bychom asi každý měli utíkat nějakým jiným směrem. Ať ani nutně nebydlíme moc blízko u sebe a navzájem se pak můžeme třeba portovat, protože můžeme tady nastavit jenom jeden home. Takže kdyby každý bydl třeba v jiném biomu, tak by to bylo úplně ideální, ale to už je takový detail. Já tady vidím Birch Forest, ale je to moc blízko spavnu, což je velká No, já bych škoda. Určitě běžel co nejdál od spavnu. Jo. Už jenom kvůli rozgrifované krajině situje a tak. Takže ty chceš utíkat tam tím směrem, jo? Jo. Je tady lomeno RTP jako random teleport, ale je tady velký, ale potřebuješ nějaký rank k tomu. Aha, takže jinak řečeno to není. Ne, myslím, že potřebuješ level 15, vyloženě jako od Pokémonu. Jít dohromady level 15 a můžeš pak používat RTPčko. Jo, tak to já mám 13, to bych přežil, ale tak dobře, hele, tak já utíkám na jich teda. Jo, tak já utíkám, ani nevím kam. A to bylo něco mezi severem a západem. Snad jo. Nic, a teda už si přemýšlel, kde chceš mít barák, nějaké konkrétní místo? Vůbec ne, já jsem myslel, že budeme bydlet spolu, ale OK. Jakoby na začátku by to třeba šlo, jo, ale podle mě by každý potom chtěl stavit vlastní barák, chtěl to udělat nějak jinak a tak podobně. Takže by se jeden zase stejně musel potom stěhovat. Buď jo. jeden nebo oba, takže by to bylo takové. Takové nějaké. A vůbec, co jsi vybral jako prvního Pokémona? Charmandra. Chtěl jsem si vzít Litena, nebo jak se mu nadává, ale překlikl jsem se. Což je nice. Litena. A tak Charmander. Shopkeeper. Dawnstone za 8800, to víš, že jo. Hele, našel jsem něčí barák a vypadá fakt hezky. Taky, ale není hezký. No ten můj tady má i přistávací drahu pro helikoptéru. Jako vážně? No, tak jako lítat na Pokémonech tady jde, takže to dává smysl, jo, ale... Já tady někomu vykradu bobulky, aby byl trochu nadšený. Jakoby dostali jsme nějaké start itemy, počkej, oni jdou krás bobule? Některé jdou, některé ne, což jsem No, úplně záleží, nepochopil. Kde mají resku, no. Tady, kde se měl zrovna tu resku mají, takže... Jako asi by jim nevadilo, že jsme si pár bobulí vzali, vzhledem k tomu, tak že to roste, oni se respawnují ale... docela rychle. Jakoby, jo. Ježiš, útok. Geodude. Oh tak my god. A ty máš ohnivého startéra, co? Jo. A můžu si dát set home. Lul. Level 15, critical hit. Hodně štěstí, no. Dík, no. Už mám dva životy. No, já myslím, že když umřeš, tak je to prasné na spawn. Já vím, no a proto si se dá set home. Funguje to během kombatu? Já doufám, že jo. Já mám pocit, no tak uvidíš, teď je to hodí na ten home. Já myslím, že home je, že se tam můžeš teleportovat. No ale ano, když ano, můžeš... ano, ale jestli se ta pozice uložila. Jo tak. Ne, já jsem myslel, že si myslel, že ti to portu na ten home. Ne. Okay. Co se ta místo lomeno home píše home a homer? Jo, pozice se uložila. Dobrý. No, jinak dostali jsme nějaké start itemy. Oh, kdo mě to napadl? Mňau level 12. Hylex a to Shrine. Je... Já ho zkusím zmátit. Good luck. On byl rychlejší, no. On mi dal zrovna kryta, super, jako. Aha. Já nechci umřít. No, ať si během zápasu lomeno se to umět, takové čízování, ale co nám zbývá. A jakože nechci tu cestu utíkat znova. A já jsem ani neviděl, odkud na mě naběh. Otázka, jestli potřebujeme fakt jenom 15 level pro Pokémona, tak by bylo možná jednodušší si ten 15 level udělat a pak se portovat. Ale jestli si tím jistý? Tak napiš lomeno RTP a oni ti se tam napíšou. Že dohromady potřebuješ 15. level. RTP říkáš, jo? Jo, RTP. Jo, Monster you need to level up your Pokémon. Ještě, že jsem si nastavil ten home. To by to psalo? Teda, ne, to by... ne, skočil na mě plus... Jo, dobrý. Ale na platém levelu to asi jim snad. Jo, počkat, tady je nějaký Pokémon. Zbyt darma. 10. level, tak to nic.
Take home. Tak já se postavím někde, kde mě snad nic nenapadne a přečtu si to. Jaký jsi vzal? Já jsem si vzal matkypa. Matkip, jo. Vodní z Hoenu, jo. Tedy Bulbasaur, PogChamp. Aha, takže stačí, když chytím jedno další Pokémon a už budu moc to RTP? To je dobré. Tedy Bulbasaur. Tak si ho zkus chytit. Máme i Zkusím. Pokébaly do startu, tak se ti to třeba podaří. Ono stačí hodit, ani nemusíš zapínat kombat. Já vím, ale já ho chci hitnout, aby měl méně životů. Jo, no, problém je, jak je on hitne. To není až takový problém. Pokémon? No, každopádně já pořád utíkám na jih od toho spawnu. A musím To není teda Great říct, že... Ball. Jako pokud? Ne, hodil se po něho Great Ball, Aha, aby se aha. chytil. To bylo Magnemite, Yes, nemusím mám ho. Magnemite. Mám dva achievementy. Advancementy. Miltank level 5, nechci. Víš co? Já asi najdu nějakého Pokémona na hodně vysokém levelu. Zkusím na něj Ty vyházet vole. pokébaly, třeba ho chytím. Použil se bude to a hady, kde jsem? No, na Mesa spavnu. biome. Tak to máš štěstí jak prase. Pokud se něco nezměnilo, jakoby já už jsem Pixelmon hrál, jo, kdysi dávno. No dávno, rok zpátky řekněme. Ano. A v Mesa Biomu se spawnují nejvyšší levely, to jsem měl štěstí jak prase. No, ano. Tady je Solossis a já bych ho fakt rád zabil, protože vím, že z něho padá Slime Ball, který je potřeba na dobré itemy, jako automatická anvilka, ale já teďka nedám 14. level. Navíc můj Pokémon sice má 13., ale má 7 HP. A napadl mě Wooper. Leech Seed, jo, to asi nebude fungovat na něho. Bude! Wine Whip, ten bude lepší. Aha, It's not takže very effective, super. No jo, vlastně já jsem použil, on je ground a vodní, že? Já jsem použil kamenný útok, tak tomu moc ubrat nemohlo. Ale kryt jsem mu dal a 32. To možná ještě přežiju, ale přežil jsem. Jako matkyp? Jinak můžeš používat random teleport co 10 minut, bacha na to, jo? To je asi v pohodě. Jako ano, Ale ale bys... každopádně, jestli ta mesa je prázdná, tak tam bych se určitě zabydlel No, na jako je tvém místě. prázdná. Jako Hodil jsem si set home. záleží, jestli ti to nějak nevadí. By the way, když nastavuješ nový set home, chceš znovu set home, nebo Jo. musíš ten starý odstraňovat. Lomeno set home píšu, jenom funguje to. Ježíš O, Maria. ne, bozné, bozné, jdi pryč, jdi pryč, já tě nechci. Nechoď ke mně. Jdi do háje. Modrý boss. Ultimate, tak to by mě hodně rychle zabilo. Mazej pryč. Dobrý. To bych hodně rychle zemřel. Korně, zrovna najdu bose a nemusím ho zabít. Nevím, tady ten oceán, kde se mi přijde takový dost rozgrifovaný, ale jako... Dobrý. Já jsem Dynamo normálně myslel, že mi jde napadnout Magikarp. Teď jsem měl malý infarkt, ten jeden jeho tackle, který je obyčejně dost ubohý, ale jako sundal by mě, no. Mám zajímavou noturu na tom Bulbasaurovi. Jolly. Jo. Snižuje speed attack, ale zvyšuje speed. Myslíš speciál tak jo. Speciál attack snižuje a zvyšuje speed. Jo, no já mám to moje matky pány ošiho, co jsem mohl. Co máš za noturu? No, mám time it. A teďka jestli nějaké, jsem zvedal, mi to speciál attack a snižuje speed. Ne, snižuje mi to attack. Snižuje mi to attack a zvyšuje speed. Jenže on je tak pomalý, že je to na prd a attack používá na útoky. Takže to je doslova Aha. nejhorší, co jsem pro něj mohl dostat. Tak mi zvyšuje defenci, ale snižuje speed. Do mého Charmandra. No, no, to je taky špatné, ale jako použitelné to je. No nic, hele, já fakt asi tady prostě chytím nějakého Pokémona, ať se můžu portovat, protože jako tady mám nějaký Chápu. šílený oceán. A už nejsou ani jako zbytky staveb, po kterých bych mohl skákat. Hele, tady jsou známky toho, že tady někdo byl, jo? Je tady rozestavěného pár cobblestone, ale žádné stavby. Hej, tady bych se asi zabydlel. Přímo tady. Počkat, WTF, co to je? WTF? Co to je? Tady nějaká Nic, černá nebo díra? kde je nějaký, a nechci rovna polivek? No, počkej, mi chybí dva levely, jestli to fakt stačí do 15, takže stačí najít kteréhokoliv noobku teďka, na druhém levelu třeba. Já ani nemůžu zapnout boj, já musím najít něco slabého na zemi a ukamenovat ho pokebalama. A tak to je docela hodně velká škoda pokébalu. A tak Hej, záleží na jo. šanci, když vezmu malý level, tak by se to mělo podařit.
Teď ta černá díra zmizela. To je zajímavé. Ale vidím Corfishe, Grimra, ten má kolik? 37. Ale víš co? 37 Grimr. Aha. Já nemůžu házet pokebaly, protože jsem v claimu a nemám permise, super. Lol. Co tady tenhle ten? Tak mě napad 33. Tak já hodím pokebal a předpokládám, že mě on tapne. No, tak zkusím Ultra Ball, protože ten Grimr fakt není špatný Pokémon. Ale, Ježiš, na mě něco no, zautočilo. Minimize. Tak já zkusím ještě jeden. Jako ty pokebaly není problém craftit, takže to jenom jako ze začátku. Jsou vzácné. A zase se objevala ta černá díra. Hej, co to je? Hele, mám ho. Lol. Gratuluju. Dobrý, tak teď už mám určitě víc než 15, takže se říkal RTP. Jo, všem malým. Ono to je case sensitive, nevím proč. Jo, hele, portl jsem se. A jsem, jak se tomu nadává, Rooted Forest. Neznám. Takový ten, co má, jakoby, jo, jak to jakoby... říct, tu střechu jo. Prostě ze stromu. Jo, takový Dark Vůbec, Oak Forest. Jak vypadá ten Grimmer? Sludge Bomb, ty, on mají dobré útoky. To jsem dobře vychytal. No, jo. Sludge Wave, Sludge Bomb. Sice by bylo lepší, kdyby byli to, jasně, zase time it. Jo. A zase slow Pokémon jak prase a dostanu time it. A mimochodem nemají velkou mapu, mě to portlo na 19 000 x 12 000 zhruba. Jo. Já jsem si myslel, že budou mít mapu nějak 10 na 10 třeba. Já jsem na 4000 na 4000 víceméně. Takže jsem schytal trošku horší teleport. Tak a mimochodem, já pokud se nepletu, tak ten Grimr, myslím, že by se měl vyvinout, kdybych s ním udělal level up. Protože on se určitě vyvíjí před 33. levelem. To je příjemné. Herdier na 28. levelu nemožná sunda. Unlucky, bro. On si zvýšil attack, special attack. Když se nemám zkusit chytit. A zase nemusím chytat každou nubku. Kolik už jich máš? 4? Ne. Já jsem chytil jenom toho Maka, ta Grimra. Problém je, že už i on skoro mrtvý. Unlucky. Já přemýšlím vlastně, v kterém biomu bych chtěl bydlet. Mesa úplně není nejhezčí, ale jako asi bude fungovat. No, jako prakticky za to je ten biom nejlepší, ale zhruba, jak si říkal, není nejhezčí, no. Co tady je? Fiery Shrine. No. Můžu to vykopat? A kratši to kopat na vodu. Bůh ví, co to je. Zigzagoon level 10 mě napadl. Nice. Tak toho vám tapnu. No, každopádně už začnu mít plnou čestku těch itemů, co jsem našel. No, já už bych potřeboval někde barák. Začíná noc. Držu bůh. No dovol. Viděl jsi vůbec ten film? Ne. To by se někdy měl pustit, jak se to jmenovalo, nějak Rare nebo něco takového? Nevím. No, tam byla scéna, jakoby, řekněme Neandertalci a jeden tam vždycky měl za úkol řvát začíná noc a všichni drží hubu. Jo, takhle. Tak to je reference na to. Mě vydrtí Pokémon. Mě zbyl jeden život, to je hovat. A teď jo, mě zabije. Jo, jsem zase něčí barák. Let's go. Jo, co to je? Lol. Počkej, a když o tom tak přemýšlím, tak by vlastně bylo na místě si chytnout co nejdřív nějakého lítacího Pokémona. No, abys mohl lítat, no. Jako to by to hledání na ten barák mohlo dost usnadnit. A přitom chytit si toho lítacího Pokémona nemusí být zas takový problém. Že třeba Pidgeot by to měl zvládnout. Jakože, no Pidgeot. Pidgey ne, ale Pidgeot, no. No, a jako ani Pidgeot to, ani ten mezi ne, ale... Pidgeot jako finální, ten by to měl zvládnout v pohodě. Jsem teda, jak tady to lítání bude fungovat, protože já vím, že na Pixelmonu dřív se nám to dost lagovalo. No, tak nemáme nejlepší ping, takže se to lagovat bude no, podle mě. No, tady máme dost naprt, jako, ale na druhou stranu ta hra jde v pohodě. Což je zajímavé docela. Set home. Se píše dohromady? Jo.
A myslíš, že se můžu portnout na spawn? Můžu. Já si musím hýlnout Pokémony. Ježišmarja. Ten klem je docela složitý teda. Jo. Tak to zkuze mi pak můžeš říct, jak to funguje. No, teď se mi tady vybavila nějaká mapa. Mapa? Ano. Claim map, pravo. A jako v scoreboardu. Mám to tu, nebo ne? OK, let's get started. Right click with the corner. Aha, já si musím udělat cornery, jo, takhle. Ono se mi děláš? Asi pravým tlačítkem. First corner, no next Dala. Corner. Další bobule, ale tu jsem asi utrh minule. Pinarak. Ten level 33 Grimmer se mi povedl chytit, na to jsem, s tím jsem celkem 33? Spokojený. Jo. Ty vole, what a mad lad. Na druhý ultrabal jsem to dal, bez oslabení. Já doufám, že automaticky se dělá po úrovni Y ten claim. Že nemusím řešit prostě výšku, you know. No tak uvidíš, no. No tak maximálně mi to tady vykradou, no. Tak jako by v momentě, kdy to nastavíš, na tebe můžu portnout a otestovat, že? Jo, tak já jsem to nastavil, jestli chceš, můžeš zkusit. Už? Přebuješ? Počkej, tak já tady upraveno bobuly. To je bobule, to je nějaký shooter, ne? Ne, fakt, berry. Já si nastavím home zase. Set home. PA. Sejrik. Myslíš, že funguje lomeno back? Myslím, že no, tak, you don't have permission to build here. Mm-hmm. A ten druhý ten... zničit taky nejde, takže minimálně ty dva bloky vysoké. Okay. Takže se to asi podařilo. Tak díky moc, pak ti to zkusím taky, jestli budeš štít. Já přemýšlím, když jsem se portl do té mesi. Jo, klidně se prozhlídně. Protože já mám pocit, že tady by se měli spawnovat ti lítací Pokémoni. Jo, spawnovali jako, se to nějací. Jakože častěji, na druhou stranu je podle mě problém, že v té mese budou fakt na korevsky velkém levelu. Takže to asi nebudu riskovat. Já zkusím to lockback, jestli funguje. Jo, funguje. Tak to je fajn. A počkej, a už bude fungovat, hele, to ještě natrhám, ať je to, co je to. Ty berry se občas fakt hodí, protože některé dávají dobré bonusy do toho boje. Myslíš, ale aprikorny? To... ne, přímo berry. Tak to nevím. Aprikorny jsou na pokébali a no, berry jsou takové keříky, které když jakoby sklidíš, tak zmizí. Ale dají ti dvě bobule, takže jednu může znovu zasadit, nebo dvě nebo více, co přesně. Jo, tak to nevím. Jo, to uvidíš na první pohled, to si nespleteš s ničím. Jinak jsme do startu dostali boty na běhání, jo, ale my jsme dostali ty nejlepší. A ty jsou celkem, no, jako nechci říkat, že jsou vzácné, ale na vycraftění potřebuješ dva diamanty. Mhm. Já nevím, kolik to může být od doby, co jsem se portl na to asi. Jako 10 minut to není, to by fungovalo, ale no, uvidíme. Ale musím teda říct, že žádné lagy, sice je tu 37 lidí. Takže to zase není nějak šíleně hodně, ale... mhm. Jako... je to slušné. No, au. Dobrý. Aha, já mám torče celou dobu. Jinak já bych ideálně chci žluté a černé aprikorny co nejdřív. Žluté už jsem natrhal, ty už půjdou rozmnožit. Hele, našel jsem černý. Ale mám plný batoh. Asi vyhodím kost na, hele, redstone vyhodím. A mám černý. Jeden černý. Taky, ale tak on ti stačí jeden, že? Stačí, no. To prostě už pak rozmnoží, sice čím jich máš, tím to dej rychleji, ale... Dobrý, no, jinak pak nevím, já asi ani nebudu řešit nějaký konkrétní biom, jako spíš, buď bych chtěl nějaký barák, který je nějak jakoby mezi více biomy, anebo prostě vyberu podle nějakého dobrého místa. Já už tady těžím iron, jo, zlato. Jo, ty už jsi v dole nebo něco, nebo je máš na povrchu? Jsem v jeskyně. Jsi takhle, kdyby mi říkal, na co jsme do startu dostali ten železný meč. To mi taky nedošlo. Jakože, víš jak, kdyby to byl, a modré, a ty chci taky. Kdyby to byl, klidně potřebuju, já už jsem mimo. Kdyby to byl krumpáč, tak by to podle mě bylo lepší. Mhm. Mi se tady divně nějaká sazenice, nebo se ten nějak divně hýbal, tak jsem to rozbil, ale... potvrzeno, nemůžeš ničit Pokémony mečem. Mhm. Teď jsem to zkusil. Já jsem zase skončil na pláži. Lol. Krabi, pláže jsou vole docela fajn, bych řekl. Co pro mě? Pláže jsou docela fajn, bych řekl. Mně se docela líbí pláže. No, jakoby místo na barák určitě jo. Ale, oh. To je shiny. Hej, tady
Yuki Mane, ne, není shiny, ale jsem nikdy nevěděl, že by tak svítil, nebo jestli mi to dělá ten shader, co mám. Pokémon tady tady vyloženě svítí, víš, to jsem snad neviděl ještě. Chceš se podívat, jestli ti svítí taky? Okej, okay. Jo. Vidíš tady v té díře zapadl. Svítí ti taky, když vyskočí nad hladinu? Ne, nesvítí, ale si vypnu torči. Jo, svítí. Hmm. A není to jenom třeba nějaká výrazná barva? Nevím, ale mě vyloženě svítí, ale jako může mi to dělat ten, že? Může mi to dělat ten shader, co mám. Jinak já vím, že toho Pokémona jsem měl v kartách, jako Pokémon kartách, a tam byl celkem OP, že když ho někdo zabil, tak mu to dalo 80 damage. Což nice. Celkem nasralo. Já chápu, umím si představit. A jinak jako pláže jsou hezké místo pro barák, to jako určitě, ale tady spíš fakt se snažíš mít co nejvíc biomů okolo. Mm-hmm. Hele. Spak. Hele, pojď se na mě podívat, ať víš, jak to vypadá, protože to si podle mě ještě neviděl. Jo, a tohle jsou Pixelmon Secrety. Tady ten strom. A když vidíš strom s takovým tím, tak tam bývá ve středu odměna. Jako tady tu už někdo vybral, jo? Já jsem to nebyl. Ale takhle to vypadá, takže když uvidíš takový strom, tak o to chce se podívat, jestli není jako... Yeah. Není plný pořad. Ok, díky. Tam bývají dobré věci. Hele, Galarian Slowpoke. Nice. Doufám, že je to, jo, je to určitě Galarian, má to žlutý ocas. Koukám, jo. A on napadl mě Wurmple na čtvrtém levelu. Nic si nějak věří. Normálně mi na té pláži ale nějak klesají FPS-ko. Jo. Yeah. Možná jungle by byla dobrá. Hele, Vingul, ale na těm nejde lítat. To možná, že bych ho vyvěl na Pelipra, ale on má... Jungle, tak to si z horší biom vybrat nemohl teda. Proč myslíš? Nevím, taky po vzhledové stránce je absolutně hrozný. To ale tak delikácet, ale spavnují se tam zajímavý Pokémoni. Mm-hmm. Třeba legendy se tam spavnuje Mew a toho jakoby chceš, že? No to je. Tady si někdo postavil boudu. Ale nic zajímavého vevnitř. Mně by se tak líbil nějaký biom, ale ve smyslu, že by tam byla třeba jungle, flower forest. Mm. A třeba tundra dohromady. A postavit si barak přesně mezi nima. No, tak to nevím, jestli by bylo možné. I když tak, znáš Minecraft generaci světa. Možné by to podle mě bylo, právě protože znám Minecraft generaci světa. No, právě, je schopné najebat všechno k sobě. Ale jako asi by to bylo... Ale už mi funguje RTP. Gratuluju. Já mám pocit, že mi to portilo na dost podobné místo jako na poprvé teda. Unlucky. To jsem ještě nenačetl, abych se podíval. I když to je Birch Forest, ten taky není špatný, tady je velká šance, že se spavne Eevee. Eevee, jo. Dobrý no, tak utíkám. Když tímhle směrem je to jakoby ke spavnu, tak já budu utíkat dál od spavnu směrem dolů. Zhruba. Nejsem tak daleko jako minule od spavnu, jsem 8000 a 4. Mhm. Předtím než jsem... Pidgeotto. Let's go. Ale ho asi nedohoním. On je ve vzduchu, letí nějakým směrem. Si vezmu sekeru, když tak pokácím strom. Kam smysl? Tady je, hele, on možná přistává. Toho bych chtěl pod sem k noze. Stůj, já tě chci chytit. Jdeš na špatnou stranu, já jsem se zasek. Ne, pod zpátky. Ptáku blbej, kde jsi? Ne, ty vole, ten odlít. Ach jo, toho nedohoním. Já si dělám aerový krump. Jsi na tom líp než já pořád hledám místo na barák a teď jsem si chtěl jít toho lítacího, no. Já jsem si tady postavil minimální základ baráku. Chtěl bych postavit takovou chatku, co víceméně levituje, jo, ale jakože stojí na nějakých jenom stožárech podpůrných. Nevím, já nevím přesně, co bych chtěl stavět, to uvidím podle toho, jaké budu mít místo, že? Škoda, ten PGO to sám mohl mít, já jsem se zasekl v tom stromě. A než jsem se vykácel ven, tak odjít daleko. Jsem použil. Už se mi nedáří. Místo útoku jsem použil minimize na Pokémona. Jaj.
Isn't it iron pick? Myslíš, že na něco potřebují pavučiny? Jsou na něco? Se podívej do jaily. Nebo je. Žene maso taky ne a tohle rovnou s ním. Jo, Pidgeotto? Podníš, podníš. Stejně ho asi nechytím, jo, ale... On podle mě bude na... No, to je pořád moc vysoko. Ježiš, počkej, pokud bude utíkat tím směrem... Jinak dobré je si natěžit sněhové koule, až budeš v biomu, kde jsou. Proč pak? Kde jsi, kde jsi? Kam zmizel, jsem slepý? Proč pak sněhové koule? Protože když hodíš na Pokémona, tak ho... Aha, to je jen druhý vývoj. Ty mi asi neřekneš, jak kterém vývoji se evoluje, co? No, ani nevím, koho myslíš. Pidgeotto. Na no, Pidgeotto na Pidgeota. Pidgeotto na... Není to 32? Může být, no. Gastly vypadá tak děsivě ve tmě. Už mě po druhé vylekal. Tak, já teď fakt přemýšlím. Jestli zůstal v tom biomu, kde jsem, dokud nechytím Pidgeota. Nebo... A já ty si jsi furt u mě? Ne, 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 já už jsem dávno, já jsem použil RTP už. Je to glas, myslím, že chytáš ještě u mě nějakého Pidgeota. Ne, tam myslím, že se nespavnuje. No takhle jsou tady jiní lidci Pokémoni, ale high level, no. To jo, no. Jakože třeba vím, že se nespavnuje Bravery. A ta je většinou kolem 60. levelu třeba. Ty vole. A to jako úplně nechceš na ní plývat pokebaly, že? Mhm. To bys ani nechytil, kdyby měl 100 healthu. A tak šance tam je. No ale to nízká bych řekl. Ty vole. To vypadá na evolvnutého, ale já si 100 bloků ode mě. Lul. Já jsem našel Minecraft na Stavnera. Jo, na co? Na prasata. A nespavnuje, ale nespavnuje, jo, sen, ne, ne. To se vyfotí, protože to vypadá vtipně. F2. To je škoda ničit to konce. Jsem našel další černou bobuli. I tady je ve hře Pokédex, že? Jo, nemusíš ale craftit? Ne, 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 je přístupný, ale podle mě ti ukážu na Pokémony. A jo, dokud si je nechytil, nebo ani ne, jo, nebo neviděl ička. Přímo. No, dokud si je nechytil, tak ti neukáže info k ním, takže. To je zajímavé, já jsem to hrál naposledy, jak to bylo asi na verzi 1.7.10. A oni přidali do tolik věcí do těch Pokémonů. Tolik oréček, co neznám. Jo, no. Tak jo, no. Ty, já nevím, slupit životem. Teď jsem sice na výhodném místě, ale jsem si tak nějak uvědomil, že by musel letět přímo ke mně, aby měl šanci. Oni nějak zvedli spawn zlata, nebo se mi to zdá?